prepáč, že jsem není iba rapper, jsem multitalentovaný čáto trendsetter. Prepáč, že ma nikdo nezastaví, jsem stále o krok před a vidím si do hlavy. Zdravím všetkých lidí, zdravím všetkých fanoušiků. Chcel by som vás pozvat tuto sobotu na Music City, hudba zadarmo. Je to v Bratislave, vystupí tam veľa kapiel, všetkých štýlov. Vystupí tam já, K.O.N.T. a fakt the most legendary. Takže vidíme se v sobotu, já osobně pod mostem La Franconi, kde dáme všetky největší bomby. Takže těším se s vámi na víkend, protože si to spolu užijeme. Takže vidíme se v sobotu. Jdeme.